Áku, vole. Taky pamatuješ, když Tom propoje stříkal, vole. To ne. Kámo, hrášku, drž hubu. Ty držu. No, jaké to bylo? Kurva! Ne, Tome, prosím, ne. To To mě mě zajímá. Dobrý, vole. Jestli jsi to švihl na stěnu. Debile. Jsi to špíl na stěnu. Malujeme A máš špíl na stěnu? Ne. Ne? Abys nekecal. Ty vole. Ty mi řečeno, poprvé, když jsem to udělal, tak bych řekl, že jsem ani nevěděl, co jsem dělal, vole. To všichni. A kde to bylo? Nevím, ježišmu, nech tam Tebe být. doma, vole. A ne, v jaké místnosti? Jsi v obyváku jak perverzák nebo na záchodě? Proč perverza, jakože v obýváku? Což kdo by se udělal v obyváku, Tome? Proč by ne? Ještě když tam máte návštěvu. No, Ne! Tome! Co já? Kurva, sureta. On. Zabij ho, Mišo, zabij ho. Nemá helmu. Jestli mě zabiješ, Dáme praskou defenestraci. tak půjdeme spolu zabít Toma. Nezabij ho. Ukaž, kolik diamantů ze 39. -1, Tome. Tak a 15, to je good. Co tu strašíš? Tě ujízdal. Kde pryč hned? Počkej, ne, já jsem už blbě vykoukl, počkej. Počkej. Au! Píčo, černo. Je Diablok. No to jsou dary králi. No. To je správně, díky. A 7 z toho mi dáš, Honzíku. Na Cersei. To jsou dá, protože poplatky máš státu, platit trochu. vole. Chceš taky dary, Tome? Jo. A sponzoruje to sám pan král. Co, pan král? Jo. Jak pan král? Ne, že to sponzoruje sám pan král. Počkej, co sponzoruje ty koňomrde, vole? Tady To ty se dotace. nedomluvili. Tady ty dotace. Jaké dotace? Teda dary. To začítám dotace. Aha, už si chápu, Mišo. Dary. Ano. Radek starý. To doufám neviděl. On zahučil do... Já jsem na tebe zoomnutý. Teďka Honzo slyš... Ty jsi to neslyšel, ale na streamu bylo také Tudin. Co tam bylo? Také Tudin. Drž hubu. Ale mi neví, o čem mluvím, ale. A proto říká drž hubu. O čem mluvím, Honzo? No. Aha, no je. Uj. Já ti zatvrkuju. Počkej. Oj. Ty vole. Plyn. Kámo, co to mám na té druhé obrazovce, oši, Honzo si ale... ustrál, vole, a plyn, vole, řekne. Což co máš na druhé obrazovce? Můj tvrk? No to, co, na co se dívám, co se Michal tam vole streamuje. To je posvátný králův twerking, vole. To by si měl vážit. Uděláme tohleto, Honzovi. Já jsem vypl počítač. Pekneme mu kompa. Ne. Vidíš, krátí udělal otočku, ty koňomrde. Jo.
Ej, to sám, že? Odporný. Padl, kurva. On mě hitl a od Torncu dostal knockback. No, debil. Špingus. Nechá ty tu zůstane, jenom se odpoj. Správně. Tome, Někdo to postele hrášku, ne? Špingus. No. Já to na to zbuhlí, já to píchám, pičo. To bude mít děti s Minecraftem. Ty vole. To by se to... Ne, to bude mít děti s počítačem, vole. Že nic jiného To bude to už. zabalit a zbalit nedokáže. No to má pravdu, to bude to už. Ale jo, to už to bude, no. Co tu dělá? Teď se vrátím. Co je Honza, co je? Čoupička. Počkej. Kráti dá potraviny. Potrat. Dám si potravinu. Co je? Ty vole! Za co jsem si zasloužil? Můj král? A, Já jsem si právě. až teďka uvědomil vlastně. To je Co jsi si špatné. uvědomil? No, počkej, Co jsi si uvědomil? tady jsem ti nedal zpátky ten kobl, tak. Co jsi si uvědomil, draku? Nic. Zapomněl Jo, jsem měl nic. být Heroes. Hej Honzo, tady ti nějak Jo, trčí takhle. střecha. Ukáž? To je správně, tady to bude do velka. Jo, to je takhle. Tak to je, tak to je. To ví jenom ten, kdo Král sledoval. retardovaně kýve hlavou. Co jsem teď dělal? Jo. Vlad už ani neví. Ale buď. Migrant. To jsou ty od tebe. No jo. Jestli až cenosti je to Česka vedle postele. Počkej. Kde jsi tam zmizel diamant? Michale! Ja ty koňomrde, vole, stará plašivá, vole. Ty piča, už jsem si radoval, že jí dáváš královské žáry, vole, a ty to dáváš z mojeho. Ty pičo, drž hubu. Tady to